Ampera za koniec. Ja się kamera musi stąd dostać. Ja musi się kamera. I? Kamera. Go. Akce. Zvolat všichni do kina na nový film Tomáše Magnuska. Uvidíte v něm spoustu skvělých herců. Rudolfa Hrušinského mladšího, Luďka Sobotu, Jiřího Krapola, Ladislava Freje, Jana Přeučila, mě, Dominiku Mysliccovou a spoustu dalších. No a kromě toho se ve filmu také objeví legenda Formule 1, Emerson Fittipaldi. No a jak se to jmenuje? Stáří není pro sraby. Já jsem starý, ale srab nejsem. On byl pomalej s tou klapkou. Tady se One more. Poprvé, klap. Akce. Zvu vás do kina na nový film Tomáše Magnuska. Uvidíte v něm spoustu skvělých herců. Rudolfa Hrušinského mladšího, Jana Přeučila, Jiřího Krampola, Ladislava Freje, Luďka Sobotu, taky mě, Dominiku Mysliccovou a spoustu dalších. A kromě toho se ve filmu objeví také legenda Formule 1, Emerson Fittipaldi. A jak se film jmenuje? Stáří není pro sraby. Já jsem starý, ale sraba nejsem. A já jsem mladá, ale od starších se ráda učím. Tak přijďte do kina. Já půjdu rychleji, co zkusím. Tak, klap. Akce. Set. Jo, pardon. Tak, set. Akce. Zvu vás do kina na nový film Tomáše Magnuska, ve kterém uvidíte spoustu skvělých herců. Rudolfa Hrušinského mladšího, Luďka Sobotu, Jiřího Krampola, Ladislava Freje, Jana Přeučila, mě, Dominiku Mysliccovou a spoustu dalších. A kromě toho se ve filmu objeví také světová legenda Formule 1, Emerson Fittipaldi. A jak se film jmenuje? Stáří není pro sraby. Já jsem starý, ale srab nejsem.